So Sasha, how did you Jak enjoy your dnešní zápas? Yeah, it was pretty fun. Like it was. Bylo to zábavné utkání. Začali jsme velice dobře, ale později jsme podlehli dojmu, že zbytek zápasu už bude jednoduchý. Po druhé třetině jsme ale přestali hrát a můžeme být rádi, že jsme nedostali více gólů. Bylo to bláznivé, ale nakonec můžeme být rádi, že máme dva body. Za to můžeme poděkovat golmanovi, který tým v kritických chvilkách podržel. Takže s dvěma body jste nakonec spokojeni? Nevím, jestli můžeme být úplně spokojení. Mrzí nás, že jsme nevyhráli za tři body. Škoda naší pasivity ve třetí třetině, ale dva body jsou lepší než jeden. Proto jsme dnes šťastní. Jak se ti líbila atmosféra na stadionu? Bylo to skvělé. Znovu cítím to, co před dvěma lety. Cítím se tu dobře. Užívám si pobyt na ledě a musím pochválit i své spoluhráče Dragiho a Rudovského. Je to tu zkrátka úžasné.